Špatně, útok zahranej na zavhlnou, kde to bylo obsazený. Skládka za krk. Neobjeje! Neobjeje! Neobjeje!
zlomený nos. Čau. Čau. Vleze si ti to tam vůbec? Jo. Dobře jsi to udělal, Luci, musíme vzít balón. Tam, teď jsem ti to říkal, ty se k němu musíš přiblížit úplně a chytí do těma rukama, jak ten pytel tady, to natlučuje. Jedinej Pepa, proto furt po vás, nás aby se drželi ten narážeč a ten pytel, jasný? Protože on, všichni jste nadspaní, se převaluje, tak to kupne, jasný? On se nesmí stavit na místě, jasný? Pamatujete si to? Ale tady nikdo nestojí. To stejný na druhé straně. Tak se stáhnete, že budete těma zadkama u sebe, nebudete se mi rozlížit. Pak se říct, že ten aj tady, jo? A neuděláte si nic. Neublížíte si. Zohněte se. Výborně. Jasný, to je jedna z tvých chvíli. Maro, jedem, pojď Maro, pojď. A hned. Pojď, pojď Maro, pojď. Vamelte to tam. Vamelte to tam. Ne, dobře, rozběhni se ale. Dobře. A hrej. To je ono, hraj, Čiko, hraj. Organizujeme. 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 Organizujeme.
záběr. Paráda! Super! Dobrovolné! Dobrovolné!
poslouchejte toho Petra a Dominika. Kluci, vždycky ukradnu Petře. Jestli oni si postavili... Hej, mrtěj. A ty se ptal, Jirko, tu máš tu kameru, tady je ta kamera, tady máš tu. Kubo, Matěj, poslouchejte Peťu. Přepadne. Oni tady mají rojníky, tak ty mi to Morci, jdeme? Jak vy to nezahrajeme? Jdeme? Nemůže teda odpustit. A běžte! To! A vy ho přejděte! Přejděte! Nejdi ho! Tak! Rovně! Skátka, jenom skátka! Jenom skátka, Peťo! Skátka, dobře! Odrovna se! Tam! Dobře, dobře to jde! Skára, skára, skára! Jemu! Jemu! Neber balón! Neber balón! Neber balón! Jenom skládka! Kluci, jak je možný, že tady toho kluka taháte vy dvou? Kubo, Filipe, či to byl hráč? On vzběhl z prostředka. Ale udělá si Dominik, protože mají oni. Bude to hrát, Peťa, budeš to hrát tým. Posuň se. Máš tam, dáš? Pošku! Tam ti Matěj říká, že máš tak? Dělej! Zemnu tě tady! Na toho hráče! Jenom se zvíkáš. Duchým! Tady hráče! Se! Dívejte se na sebe, kde jste jako? Kde máte hohnout tu hlavu dolů, pořádně hohnout, ať jste těma ramenama k sobě. Jedem, pojď. Ven! Teď! Ne, přesně tam, kam jsme nechtěli, že Dominiku? Dobrý, ale máte tam out. Přesně tam, kdo? A proti němu na tu hra. Jasný. Tam z druhé strany. Zvažte se, borci. Tam už máme hra. Jedeme, pojďme. Kluk je tvůj, jasný. Do rozběhu. Jaťo, děláme to si. To jsou ty náhrávky. Zdělej, Kubo. Jemu, ale, jemu. Šest, Čeňo. Jaťo. Pevno. Čeňo, Čeňo. Tak, to je vončo. Tome, Rafa, za ním. Jaťo. Tam pak můžeš jít kdykoliv protihráč. Ale ty, když nemáš šanci, tak uděláš ten hráč. A chukáme ho, děla mi ruky, jo. Třikrát mi to spadlo. Počkejte! Tady. Buď tak se postavíš! Do obrany. Máže? Rukama, normálně rukama, žádný blbosti. Petře, a z té strany si postav. Máš čistý balón. Takhle. Pašo, kde seš? Tady máš být a hlídat minutku, ne? Tady stojí! Tady stojí Juko! Rovinu! Rovinu! Takhle stojí Juko! Tady máš! Tašího! Hráče! Stůjte, borci! Dobře, on se ti bude rozbíhat. Tam. Proč jsme hráli tam?
hráči vyhrál jsem. Hloupost. Našem hráči. Všichni jste šli tam. Filipe, tady jsi to měl zvednout, jak to zvednu. A ne doprava. Jasný? Pojďme, Podívej se, kde hraje.